Oficiálního traileru GTA 6 bychom se měli dočkat již tento rok a v tomhle videu si řekneme, co všechno musí mít GTA 6, aby byla tím nejlepším dílem z celé série. Video rozdělím na dvě části, singleplayerová část a GTA online. Zároveň ve videu budu používat líky a uniklé záběry z GTA 6, které jsou zhruba cca rok až dva starý. A nepředstavují finální podbu hry a z důvodu copyrightu vždycky pustím jenom krátkou část, aby mi video z YouTube nesmazali. Začneme teda s singleplayerem. A rovnou zmíním fyziku hry a destrukci. Destrukce aut v GTA 5C byla o dost snížená oproti GTA 4, kde se byla na mě až moc realistická. Za mě osobně by byla nejlepší varianta něco mezi. Zlatý střed, takže když nabouráte, tak to na tom autě bude vidět. Ale zároveň s tím autem budete moc jezdit a nepojede vám samo do strany, jako v případě GTA 4. Nejvíce by mě ale těšilo mít destruktivní svět, aspoň do nějaké míry. Neříkám, že když nabouráte se tam do baráku, že ho máte hned celý zbořit. To určitě ne. I když takové hry už jsou ale u hry typu GTAčko, tak to potrvá zhruba tak cca 20 let, než se to ale opravdu dočkáme. Aby hra byla tak rozsáhlá jako GTAčko a zároveň měla takovouhle destrukci. Každopádně bych rád v GTA 6 viděl větší destrukci, než to, že můžete zbourat plot, lampu nebo dopravní značku. Třeba bych si ji představoval, že by šli zbourat i svodidla, porazit menší stromy, pokud na ní najdete s velkou rychlostí, a další taky díle věci. Každopádně destrukci v GTA 6C bych opravdu rád viděl trošku v větší míře. No a co se týče fyziky hry, tak tady bych opět zvolil kombinaci GTA 4 a GTA 5. Kde u GTA 4 byl problém, že hra byla až moc realistická. V některých věcech teda. A to kolikrát může být u her problém, protože se z toho vytrací ta zábava. Ano, jsou hry typu simulátory a podobný, který se zakládají na tom být co nejvíc realistický a to je zábava. Ale pokud hry jako GTAčko nebo i dokonce Call of Duty se snaží být až moc realistické, tak už to není taková zábava. Pokud se teda právě nebavíme o již zmiňované destrukci světa a okolí. Tam je v pořádku, pokud to bude co nejblíže realitě. Jedný je problém, že technicky tohoto zatím není úplně možné. Další v pořadí tak je příběh jak už jsem zmiňoval v minulém videu, které když tak budete mít v popisku videa. Mimochodem, pokud se vám tohle video líbí, můžete dát odběr pro další podobná videa a i like mi obrovsky pomůže. Každopádně zpátky k tomu příběhu. Jak už jsem zmiňoval v minulém videu, tak v GTA 6 budete hrát za muže a ženu, kteří budou nejvíce připomínat postavy Bonnie a Clyde. A jak už asi tušíte, budete ve hře hlavně přepadávat a loupit. A to samotný mi přijde super, ne že ne. Jen se bojím, aby příběhové mise nebyly jen hejsty a přepadávání a takové ty šílené mise nebo mise, které byly nějak zajímavé, ve hře moc nebudou. Doufám, že opak bude pravdou a že se dočkáme ikonických misí a skvěle napsaného příběhu, stejně jako v případě starších dílů. A tohle všechno se bude dít v oblasti Miami. Takže ano, vrátíme se do Vice City což nás přivádí k mapě. Ano, opravdu se vrátíme do Vice City a tentokrát ale budete moc konečně plavat, lítat normálně v helikoptéře a v letadle a všechny podobné věci, co jdou dělat v GTA 5. Každopádně tohoto by měl být údajný screenshot mapy v GTA 6 kde mapa má být skoro až dvakrát větší, než tomu bylo u Los Santos z GTA 5. Bohužel nevíme, jestli je to mapa 100% pravá nebo ne. Každopádně bych se rád podíval i do okolí Vice City a nestrávil celou hru jenom ve městě jako ve starším díle. Ale podle mě tady ta líknutá mapa bude minimálně velice podobná tomu, jak ta mapa bude vypadat ve finální verzi. A teď se přesuneme na GTA Online. Nebo jak se možná v GTA 6 se přejmenuje na Vice City Online. Když GTA Online vyšlo, tak krom toho, že vůbec nefungovalo náporem na servery, tak v něm nebylo ani nic moc co dělat. Měli jste pár misí, mohli si koupit byt, auta, zbraně a to bylo všechno. Po pár letech jsme dostali heisty, opravdové mise jak ze single-playeru, možnost si založit svoji vlastní firmu, koupit si k tomu kancelář nebo vlastnit motorkářský klub se svojí klubovnou, vlastnit pěstírnu trávy nebo laboratoř na perník a mnoho a mnoho dalšího. A dneska je GTA Online za mě už úplně přeplácený blbostma typu lítací motorky s raketama a podobný. A z té hry se stal neskutečný grind. Pokud chcete mít ty nejlepší auta, bojovou techniku, domy, baráky, všechno, musíte za to utratit desítky až stovky milionů. A přepočtu na hodiny, tak jsou to stovky hodin stráveným v GTA Online. Já třeba osobně mám v GTA Online pěstírnu, praní peněz, vlastní klub, garáž na krední auta a podobné blbosti. A když u té hry budu sedět celý odpoledne, takže nějakých třeba 6 hodin, vydělám něco málo přes milion což přepočtu znamená nějakých 600 hodin na zhruba 150 milionů. Nemám to sice úplně přesně spočítaný, ale odhadem to takhle nějak bude. A to mi přijde jako hrozně málo za čas, který ve hře člověk stráví. Ano, můžete si i za reální prachy koupit peníze do hry, ale já osobně jsem třeba tohoto nikdy nedělal a ani to v plánu nemám. A proto bych byl rád, aby Vice City Online nebylo tolik o grindování a nebylo tolik přeplácané, jako je teď GTA Online. Ale kromě toho je za mě GTA Online naprosto perfektní, když vezmu třeba stav GTA Online před 4 až 5 lety, tak to byl pík GTA Online, kdy byl naprosto boží a nedalo se podstatě tomu modu nebo té hře co vytknout. Jenom prostě nechci, aby Vice City Online dopadlo stejně jako teď GTA Online, ale jinak se na tu online část obrovsky těším, možná i trochu více než na singleplayerovou část. Každopádně, jestli se vytěšíte více na singleplayer nebo multiplayer, tak můžete napsat dolů do komentářů. A já vám moc krát poděkuju za sledování tohoto videa. Doufám, že budete sledovat i další moje videa, ať už z GTA, nebo z ostatních her. A já vám ještě jednou moc poděkuju. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.